Ahojky lidi, já zdravím u FIFA 23 a aby se to bylo tak nudný video, já se ukážu, ahoj. A já jsem Bayern München, proti České republice jsem chtěl, ale já chci něco risknout, protože jsem to ještě nikdy neskoušel, mám dojem, proti FC Barceloně, takže 5 hvězdiček proti 5 hvězdiček. Já to nebudu pokecávat, pokud se vám video bude líbit, dejte tomu like, odběr. Protože mě tím strašně moc podpoříte, já nemám dneska ani moc mluvit. Každopádně já to nebudu vokecávat, tady to skipnem. A pokud se vám teda, já to už jsem říkal, a sledujte nás na Instagramu Akio kanál podtržítko 5, všechno malýma a máme s Akijskem spojený kanál, nebo vlastně účet, pardon. Já vám zamávám, ahoj. A já to nebudu vokecávat, vrhneme se rovnou na zápas. A jsem zvědavej, protože Bayern München mám moc rád. Většinou jako se mi i líbí, že většinou za ně hrajou dost často. Dá se říct, že skoro pořád. Ale FC Barcelona taky někdy hrajou. Akýsku, jinak zapomněl jsem říct, že tady bude Akýsek, jo, tak vám to možná vám to přestřelí, nevadí. To by bylo nejrychlejší můj gól v druhé minutě. U nás nízko ve třetí. Takýsku, nechoď mi pod tím držákem, jinak to spadne. Tak. Wow. Takže pokud by tady vám vlastně nějak rušil, tak se vám ještě moc omlouvám za něj. Kam jdeš? Ok, ale nehraj si teď tady. Už jsme si před chvilkou hráli. No, dnes mu to sebrat, zase brankář. Doufám, že tady to neskončí jako poslední stream, FIFA 9. 9. jako díl. A já jsem se toho dotkl. Ne, oni. Mokýsku. Já se s tebou hrát teď nebudu, já musím tady natáčet video, víš? Asi myslím, že se chtěl pozdravit, že jo? Že to bylo pozdravení nějaký. A máme pár procent, omlouvám se. Ua. No, super, ale ne, offside, ne, já nám rozumím, a písku prosím, já teď nechci, já vím, že ty chceš, když bude někdy čas, tak ti hodím, jo, až, nelízej mě, pozor, jsi spadl, zakopl si. No, tak tohle bude teď hodně těsný. No, tak tohle bylo super, kluci. To bylo hezký. Super. Jak to, že FCB je 1? Vidíte, tady je Bayern München a je to 0-1 FC Barcelona. A přitom tam byl, asi to mají nějaký divný. No, nevadí. A byl to hezký gol, mně se teda popřímně líbil. Já už tak nejsem za to rád, protože až si koupím druhý ovladač, tak Terku porazím, už chci vidět porážku. Každopádně, to jsem vám zapomněl říct, tady to je moje televize a můj Xbox. Takže už to nehrajem u kámoše na PlayStation nebo na 1.1 nebo na Xboxu. U tam toho malého kámoše, 8letýho, jak jste mohli vidět, takže dejte FIFA 3. U vás jako na YouTube kanále, ale dal bych to jakože FIFA 1, protože mám, jak jste mohli vidět, tak jsem dostal teda Xbox, už ho mám teda zapojený. A takže tak, a já se teď soustředím, i když bych neměl jak. O, dobře. A bum. A škoda tam byl hráč. Ale máme ten. Máme, nestykej se, 13. Budeš mít šanci u teď rohu, protože teď se to odrazilo vodem. Teď jsem střelil a jo, se to odrazilo od jeho nohy. Tam a toho hráče. Takže máme roh. Ale já nevím, kam to upřímně dát. Tak Jízku, nechoď mi pod tou kamerou. Nespadnete. Mazej. Čup. Ale ne, nedotkl se, že ne, že to nemá brankář. Prosím.
Jo, vlastně, pardon, já se tam omlouvám. To bylo o aut, on se to radko, no nevadí. Běž pro, překážíš mi tři, třináctka tam běží přes celý hřiště a ty mi překážíš. To bylo, aha, domluva. A kýsku, neber tady milion hraček. Slyšíte, že nese další hračku. Kámo, co to bylo za nahrávku, ty inteligent. No ale tak už dost. Kluci, nechte mi dát góla. Ať to je 2-2, to je 2-1, pardon. 2-2 to možná bude tady po tomhle zápase. Protože, jak můžete vidět, jsem úplná lama teď. Dneska mi to nějak moc nejde. Většinou jsem vyhrával 5-2, tak. Tak a střílej. Nevadí, nevadí, kluci. Tak běž pro to, ne? Jen se tam... No, dobrý. Hrávka, bum! A tyčka to naštve, kluci. Nevadí, nevadí. Vkáže, že to nebyl roh třeba. Dobře, dobře. Já jsem si to myslel, že on tam bude. Sprintuj, sprintuj. Nevadí, nevadí, nevadí. A brankář, no tak ten to kopne přes puk. A? Nekopne. Kopne to tady k tomu hráči. A já se snažím teď nefaulovat. Já jsem nedostal ani žlutou. To je za ten zápas. Do 35. minuty nikdo nedostal. Tak a dost. Musíš sprintovat rychlejš. Ty kráso. Dobře, brankář. To vodko. No, to si hráš teď. No, musíš střílet, kluci. To je Ačko. Já myslím, že vás ovládám já, ale... 38. minuta. Ne, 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 ne. Jinak tady je FIFA 23. To jsem zapomněl říct. Běž, sprintuj, dobře. Ty hlavičky vám jdou, kluci. Kdybyste dali aspoň hlavičku třeba do brány, z rohu. No tak mu to nahraj! To já se dím, že tam nešla Barcelona, to je proto mě, když tam byla tak blízko. Dva hráči na něj jdou, aspoň, že nahrál tak dobře. Tam je úplně volný hráč, já jsem si ho nevšiml. Nemá tam nikoho a teď tam nabíhají, no tak to ne. To ne, kluci. To ne, to se mi nelíbí. To se mi úplně nelíbí. Poločas. Tyjo, za 2 minuty oni dali gól. No, takže 1-1 lidi. Kolik máme nahrávek? 76, oni 46. Takový stejný číslo, akorát o 30 mají míň. No, já to rovnou skipnu. A jdeme na další poločas, to vlastně jako druhý poločas. Je to bylo moc rychlý. Kámoše, ta 16 trvá většinou díl, proto jsem to tam musel rozdělit. A on tam vlastně ještě jako přeřizoval hráče a dost jsme se faulovali. A ta 23 mi přijde jako kratší, nějakých 15-20 minut. Pokud nic nezdržujete, tak je to 15 minut. A pokud trošku zdržujete, tak to vidím tak na 20 vždycky. A já vlastně zapomněl, jo, nezapomněl jsem, že utočím na tu bránu. No, ale ještě kdyby si ten míč nechal. Ale ty odkop, protože jsi myslel, že tam je hra. Kamo! Je tam hráč úplně sám, tak třeba pro něj půjdu pro ten míč. Kdyby náhodou třeba zakop. Ne, on radši si přibrzdí a pak já pořád držím to sprintění a on nebude sprintovat. Pak už se jako rozhodl, že dobře, tak já tě budu poslouchat. A teď si měl nahrát dáme tomu úplně odkrytej úplně vzadu. Kýsku, já tě slyším, co tam žmuláš? Asi hračku, že jo? No, ale rychlejš musí, dobrý, máme má branka. No, ty jsi tady, já vám ho chci ukázat. Moment, já vám ho ukážu rychle. On se, on už není na příšku. Pozdrav lidi. Ahoj. No, toto jako nebylo moc hezký. Pozdravení. Tak, nahrám si to takhle. A drž, kamero, drž. Já jsem si to říkal, že... Ty budeš padat. No, budeš držet nebo ne? Kamero 1. Proč mi ten stativ nedrží? Dobrý. Dobrý. Kopnem to úplně až na půlku, tam vidím hráče, 2. A dopředu. Dobrý. Tady dozadu, pardon, zpátky.
Co to bylo za nahrávku, ty? Aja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 j
Ale ne. Já se teď nesoustředil. Mám jíč, aha. Dobrý, už ho nemá. Já si tím, že jsem dneska ještě nic nedostal, sice jednu tam tu domluvu. Ale tady to je v pohodě, cože? Co děláš, kluku? Hej! Jo, aspoň, že jsou tak leví ty barceloňáci. Ale jako od druhého poločasu a vlastně od 18. minutě se pořád kluci snažíme a jako nepřijde mi to, že bychom se úplně nějak jako stresovali tím, že to je 1-1, že bychom to třeba mohli jako srovnat na 2-1. To je hodně nudný zápas, já vím. Ale protože si beru tak 5 hvězdiček, ale to bylo hustý, jak do, za 2 minuty mi dali gól. No a tady musíme trošku oběhnout. Jo, tam je hráč, já jsem si ho nevšim. A tak asi ho mám tam vždycky v útoku. Já on spadl, nevadí. Ha! A pojď. Útoč, máš tam... Útoka, útoka tam máš. Ale jo, a pojď. Jenom brankář a ty. Já si myslím. Tak se to dělá, kluci. Jenom brankář. No. Vidíte, kluci, jak vám to jde. Tak toto tak nudný zápas nebude. Koukejte, jak mají radost. Ty krásu. Kál, a tady jak mu sebral ten míč, že hop. A tak to ti nedám. A škoda, že nestřílel. Ale to by vlastně střelil na svoji jako bránu. Ale to bylo hustý. Já jsem si říkal, kdybych už tohle nedal, tak já jako nevím, to by bylo pěkný nudný video, to by mě pěkně naštvalo. Protože to bylo tak hezký. Jo, zase si na bříšku, ale mi teď hraje maký, já bych tě rád ukázal lidem, nebo lidi by tě rádi viděli, ale no, tam to nemá nic jenom teď sprintit. Ale před ten míč můžeš. On mu to nahraje. Konec? Ne, offside. Jo. Jo, offside. Konečně aspoň jednou já nemám offside. Vlastně já nikdy. Jo, takže je to 1-1, že takhle kopu. Jako sám, jak bych to řekl, to je až moc. Ale... O, dobře, branka. Ne, škoda, kdyby před ním, přede mnou nebyl ten hráč, tak bych mohl... Hezky, dobře. Aha, už mi kopu úplně do, někam jinam. A nebylo to ani mířený. A kísku, ne, že mi to tady všechno rozbije. A teď to jenom s brankářem, já ho musím svalovat lidi. Omlouvám se. Ale tohle by bylo 2-2. To bude žlutá, co? Jo, oni se dohadu. Hej, kluci od sebe. Hm, to říkám. Dobrý. Tak, já jsem to nechtěl dělat, ale už bych viděl, jak dostanu góla. Zase po 2 minutách. Jaká to byla jenom čas? Aha, tak to jsem si teda pomohl. 76. minuta, no. Dobrý. Počkej, co? Dal gol? On dal gol? Ne, nedal, dobrý. To bylo za. A já jsem si už viděl, jak to to. Jak to projedem. Hele, ale kluci, tak se nedělá. Já se schválně podívám, pak, když jsme dali ten druhý gol, aby jsme mohli... Ty krávo. 2 minuty dolů z 88. No, kdyby to taky byl třeba gól do 2 minut, když si to jako nemají, že do 2 minut musíte dát gól, jakože nehecuje trenér, protože to tak zatím vypadá. Já dám gól a oni to za chvilku chtějí srovnat. Ale já musím si nějak teď nahrát, kluci. A tam jsou, tam máš hráče, mě se tam teď už nemáš. A pojď. Neumíš trefovat, nebo já jsem jenom špatně zamířil. Jak je z toho rádka, no. To je hezký, když je to ty, jako... myslím si, že brankáři mají i radost, že nikdy nemusí ani nic chytat. Škoda, že se nedá... Cože, takhle blízko. A tam nemám hráč. A to je v pytli. A to je v pytli. Ho! Dobrý, to nebyl faul. Ho, on to ani domluvu. Co mu dneska je? To je podplacený, že jo, kluci? Že jste ho podplatili, červeňáci. Modráci asi ho nemůžou podplatit, že jo? To by nebylo jako...
Co tu? Dobrý, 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 máme aut, jo. Ukazuje na nás. A hop. Hop, hop, hop. Ty ono už je 3/4. A dneska vyjde ještě jedno video. Teda pokud ho teda rychle sestříhám. Teda dneska. Počkej, jo, yes, další aut. Hele, kluci, měli bychom to pořádně odhodit. Pryč, úplně pryč. Ten míč, super, kluci. No ale, jo, vy jste mi ho sfaulovali? Vy jste mi ho sfaulovali, no tak to ne, kluku. Kluku, puku, pojď. Pojď, já tam není hráč. Nabíhejte, kluci, co vám je? To, že mi seberou míč, to jim je. Že to nahraje tady tomu. Ne, je trošku vedle. Ale už tam jde další. Dobrý, yes, hej, to měl být. Teď to bylo závol. No a pojď, kámo. Pojď. Útoč. Tak a pojď. Ne, střílej. Ha. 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 Ne. Kluku, ne, on už je konec. Jo. To, a tak 9 minut, tak by to bylo 6. Hej, ale dvakrát. 13 mi dala gól. Tak tohle bylo hodně blbý. Já chtěl dát ale gól. Zrovna to pískl. Jsme byli tak hezky tam. Bylo tam asi kolik? 4 hráči? Asi jo, pardon. No. Každopádně lidi, já to nebudu už jako nějak prodlužovat, pokud se vám pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát tomu like a odběr, protože mě s tím s Akýskem moc podpoříte. Hlavně na novou hračku, ne, zase já se nemůžu. Hlavně doufám, že jaký nerozstupuješ víc tu hračku. Zabavuje se, zabavuje se. Dobře, tak asi prej ne. Tak a sledujte nás na Instagramu Akýho kanál podtržítko 5. A já se s váma loučím, pozdravujte svý mazlíčky, Aky pozdravujte a čau.